ale je tady klid. Cože? Říkám, že je tady klid. Jo, božský. Miláčko, ale na těch fotkách to vypadalo takový hezčí, takový zelenější, tohle to teda nevím. No, to byly fotky z léta. Jsem ti to říkal. Jsi chytrý. A proč jste se rozhodli koupit les? No, tak my jsme byli na dovolený, že jo, v Rakousku, u rybníků a říkali jsme si, co by to chtělo a říkali jsme si, že les. To je zajímavá myšlenka. Já mám pro vás takový návrh. Tady by mohla být sjezdovka. Tady sjezdovka? No, a když ty stromy šoupneme trošku stranou, tak by možná šlo, ale nepřipadá vám to jako málo jako kolmí na sjezdovku? No to záleží na úhlu pohledu. No. Sledujte. Co? Modrá. A jo, takovou už je to šikmější. A? No. Černá. Ne, to ne, to já se bojím zase na černý. No tak modrá. Tak modrá. Jo. Já vidím jenom zelenou. No to je v pořádku, miláčku. Spočítej odstíny zelený a my se tady budeme s paní bavit dál. Prosím vás, nějaké exotické rostliny nebo něco, jako ty samý stromy křiví. Je tady něco zajímavého? Bříze. Bříze. Ale pozor, na jaře, když uděláte do břízy, do té kulí dírku, přisejete srtíky, tak vlastně ta míza z té břízy vám rovnou teče až do žaludku. A to je výborný omlazující prostředek. Nebudete vypadat na 40. Mě 25 krv, drza. Klid, miláčku. A mohla by zkusit se občas nějaký kládě přitucnout. A jak patují se zvířaty? Nějaká nebezpečná zvířata? Nejsou tady, nevyskytují se? Tady? Ne. Máme tady Daňka, ne? Karla. Aha. Ale on ztratil parohy, takže... Takže není nebezpečný. Karel, ne vůbec. Aha. Takže, plácneme si? No, tak... Ale co, tak... Modrá je dobrá, plácneme si. Uvidíme se v kanceláři. Tak, pojď. Naschledanou. Tak jdeme najít nějakou tu břízu, pojď. To je zase kauf. To budou provize. Karel! Takže dobrý večer, já jsem Karel Daněk a vítám vás u show Kluci v lese.